Naše sedmé společné video nočního čtení z následníka trůnu. Já vás tady vítám, děkuji, že jste na to video opět klikli. Jak vidíte, je to opravdu v noci, jo? Za mnou je naprostá tma. Hořej svíčky. Bude to drámo, i když dneska to není až tak... Nebude to až tak kritický, nebo se možná nebudete tolik bát, jako se bojíte jindy. Projedeme si dvě kapitoly úplně v zátahu a věřím, že v nich se vám odkryje něco málo do takového toho pátrání. Pokud tedy pátráte spolu s knížkou. děkuju, že jste tady. Dejte odběr, tím pádem vám neunikne žádný další čtení a dejte případně, když se vám to bude líbit, like, nějaký pěkný komentář. Jdeme na to. Kapitola 11. Tak kde je pravda? Příštího dopoledne byl čtvrtek, kluci vyšli do Třemošnice. Bylo složité se k cestě vůbec dokopat, protože celou noc nespali a ta cesta měla být dlouhá. Vemte to přes hervičino údolí, poradila jim Renata, které se tak nic moc nechtělo. Všichni zývali. Byli by radši na tu událost zapomněli a v klidu usnuli, nebo že by to dohnali do poledne? Hned jak kluci odešli mezi vraty se objevili Kuba s Tomem. Tak co holky, jdete k rybníku? Teď? Nechápala Renata. Na ty ale ráda souhlasila. Kde bereš tu energii? Zamručela sestřenka a zvedala se z houpačky. Kde ještě před chvilkou ležela? Nakonec se domluvili, že si v klidu dají snídaní, aby nabrali sílu. Marty s Adamem si vzali housku s máslem a salámem na cestu do batohu a ještě sušenky a pití. Do oběda jsme zpátky, plánoval Adam, který tvrdil, že si dobře pamatuje cestu, kterou jsem přišli. Pravda byla někde jinde. Nevěděl, kudy zahnout hned při první odbočce. No, tak já zavolám Renatě, jednal Martin. Budeme za myslel si Adam. No, Renčo? Hele, prosím tě, jsme někde u toho rozestavěného baráku, co, co, bude hotel nebo důchodák. Nevíme, kudy dál. Krom toho, že se jim kamarádka vysmála, poslala je správným směrem. Jo, tady už to znali. Prošli kolem firmy na Bůh ví co, došli na kraj Třemošnice a hledali obchod. Tak co snad ty, navodil Adam další téma. To předešlé de facto zabírající celou cestu až sem bylo o tom, jaké jsou nejlepší energy drinky a zda je lepší koupit si víc těch levných nebo málo těch, které za to stojí. Došli k tomu, že levný jsou lepší, protože čím víc, tím líp. Nevím, začal nerozhodně Marty. Asi na mě kašle. Adamův výraz mluvil za vše. Chtěl vědět víc, protože ho zaráželo, kde se stala chyba. Včera na mě byla dost nepříjemná, Vždyť jste se vlastně drželi za ruce. No to jo, ale potom, když jako byla jako vyměněná, vůbec se mi nevěnovala, nebo mi spíš nedovolila, abych se věnoval já jí, taková ani flirtovat nechtěla, mluvila o klucích, že s nima půjdou k věži nebo co. A je, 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 doufám hlavně, že jim nic neřeknu. Došli k supermarketu zrovna v tu samou chvíli, co holky s Tomem a Kubou a dokonce i Pavlem ke skokanské věži u Rybníka. Kuba do Tomáše nenápadně drcnul, čímž mu dal najevo, že může zkusit přiblížit se víc k nadce. Nepůjdeš si skočit? Začal svým flirtujícím tónem. Jo, jako na povel vyběhla a bez jakéhokoliv váhání skočila ze čtyřmetrové věže kufr. Kluci zůstali koukat s hubou spadlou snad až k zemi. Vy nepůjdete? křičela na ně z vody. Tomáš neváhal a předvedl ten samý kousek. Hned za ním Kuba, který ale místo kufru skočil hřebík. No a zatím poslední Renata. I ona předvedla svůj styl a povedla se jí skvělá šipka. Na suchu zůstával Pavel. Tak co, čutá listo, skočíš salto? Hecoval ho Kuba. K němu, jakožto staršímu a jako jedinému, si Pavel nikdy nic nedovolil. No, mě nějak zima, vymlouval se. Hovno zima, je 33 stupňů, <laughs> přidal se i Tomáš. Aby toho nebylo málo, pro salto začaly skandovat i holky. Pavel nechtěl být terčem posměchu. Čumte, jako vždy, nahodil svůj vážný výraz, kterým se pokoušel machrovat, popošel si okus dál, rozeběhl se, vyskočil na věž a podivným způsobem začal tvořit salto. Ve vzduchu se ale přetočit nedokázal, takže už jen stačil zahlídnout, jak přímo placákem padá na hladinu. Jau! Kuba pocitoval bolest i za něj. Než se Pavel zpamatoval, všichni se strašně smáli. Nechceš to salto skočit znova, já že bych si to natočil, <laughs> smál se Tomáš. Jak bylo zvykem, Pavel se urazil, doplaval ke břehu, sebral ručník a odešel. Vůbec ho nezajímalo, že ten ručník byl dohromady jeho i ségry, protože se jim na chatě nechtělo hledat další. Super, konstatovala Renata, na ještě doplnila. Teď to prásk nemá mě. Kluci se na sebe usmívali, ale před holkama chtěli výbuch smíchu zadržet. Na ty pak kývla hlavou směrem do prostřed rybníku. Jdeme? Jasně, už máme všechno. Jal se od regálu odejít Adam s plnou náručí energy drinků. Vole, kolik jich máš? Divil se Martin. Asi sedm. S jasnou vidinou, že takový počet do neděle vystačí, si jich Martin nabral také tak. Venku z obchodu pak přemítali, kudy že to vlastně přišli. Her God, rozčiloval se Marty. Proč když jdeme sem, tak je cesta doleva a teď musí být doprava. Měl to být vtípek. Áda ho však nepochopil. Prohlédl si Martyho, jestli je v pořádku a pak se rozhodl. Stejně bych to vzal po silnici. Za prvý nevím kudy, za druhý je to kratší a znám zkratku. Vyšli. Cesta je vedla kolem policejní stanice, tady se ale zasekli. Mám nápad, uvažoval Martin. Zkusíme se zeptat na toho poldu, jestli tady pracuje. To bylo fajn, ale jak? Jak se vůbec jmenuje, jak to vysvětlí, proč se na něj ptají? Musíme na to chytře. Zkus říct, že se pohybuje na Kraskově a že ti něco jakože zachránilo a ty mu chceš poděkovat. Proč já? Nevěděl Martin, protože jsi si to vymyslel. Tím bylo dáno. Marty šel tady dovnitř. Dlouho se nevracel, tak se Adam rozhodl projít se okolo stanice, zda ho třeba neuvidí v okně. Místo toho, avi... Místo toho ale uviděl něco jiného. Zajímavějšího. Vzadu za budovou, kde jsou popelnice, stál muž, kterého znali jako policistu. Zrovna ze sebe sundával poslední část uniformy a dával ji do kontejneru, v němž se nacházela spousta dalších. Nejspíš opotřebovaných nebo jen připravených na vyprání. Bylo to děsivé. Adam stál za rohem a ani nedutal, aby se ho muž nevšiml. Zavřel za sebou kontejner a do kapsy strčil něco, co připomínalo odznak. Pak odcházel. Odcházel jeho směrem. Adam se nestačil vzdálit, když se jej muž lekl za rohem. Nepozdravil. Jen s vyděšeným výrazem přidal do kroku a zmizel. Adam sledoval jeho kroky. Z toho ho ale vyrušil Marty. Zrovna vyšel ze dveří stanice. Tak se podrž, nikdo takovej na téhle stanici nepracuje. Na Kraskov nikoho neposílali a nejspíš jsem se prej musel splíst. Ta informace byla znepokojující. Ani tu nevědí, kolik mu tak může být. Já bych tipnul tak 45. Oznámil Adam s kamenným výrazem ve tváři. Cestou dál Marty mu vyprávěl, že se o tom měl možnost přesvědčit dost zblízka. Renata, Natka, Tomáš a Jakub jsou zatím na chatě. Kluci, chceme vám něco říct, začala Naty. Sestřenice jí ujistila, že by bylo opravdu dobré jim to říct. Kluci napětě poslouchali. Tomáš hned věděl, co s tím. Připravíme past. To je super nápad, poklesle zajásal Marty, když už ho nebavilo táhnout se serpentínami do kopce. Ta zkratka byla snad o pět kilometrů delší. Bylo už popolední a kluci se ani zdánlivě neblížili ke Kraskovu. Viděli jen zříceninu na kopci před sebou. To je ta lichnice, vydal ze sebe z posledních synů. Vydal ze sebe z posledních sil Adam. Na sluníčku jim bylo hrozný vedro, cesta byla nekonečná a kvůli nápojům měli těžký batohy a už chtěli být na chatě, kde si můžou lehnout. Víš, co mě sere nejvíc? Začal remcat Marty. Že v tom teple musíme hodně pít, ale zároveň musíme šetřit ty pač zpátky se mi ani náhodou nechce. Něco si stopném. Adam už taky nemohl. Při jejich smůletu ale projíždělo jen jedno auto za deset minut. Každý je míjelo, anebo jak na schvál ještě zatroubilo. Tak, teď to bude super, hrdě prohlásil Kuba, když dokončil pasti. Co jste udělali? Vyzvídala Naty. Takhle, ono s tím, co máme, jakože toho moc nemáme, tak se taky nic moc vykouzlit nedá, ale přesto. No, vzali jsme špagát, takový silnější, aby to fungovalo. Dali jsme ho mezi dva stromy. Takže až se o tu nataženou šňůru ten chlápek přerazí, hned budete vědět, že je tady. Pokud náhodou by to obešel kolem, připravili jsme tam další past, mimochodem díky zapučení lopaty. Vykopali jsme s ní důlek, který je teď zakrytý trávou, takže možná ho překročí, ale pokud ne, je dost možný, že si zvrtne kotník. No a poslední pastička, na ten samý špagát jsme na strom pověsili eee, zadu jabko. No to je tam jenom tak, ale když se do té větve někdo opře, jabko spadne a znova víme, kdy vyrazit. Kdy vyrazit? Zarazila se Renata. No jasně, budeme tady celou dobu. Nebo teda až po tý desátý, když ten chlápek obvykle chodí. Abyste poznali, že jsme přišli, nechtem cvrnkneme do tyče u plotu. Cinkne to. A pak už je to jednoduchý. Budeme schovaný, abych jsme ho nevyplašili. A až se chytí do jedné z pastí, vyběhneme po něm. Je jasný, že ho musíme dopadnout. Kubův výklad zněl jasně. Nemohlo se nic pokazit. Kluci, vy jste skvělí. Natka byla nadšená. I Renče se ten plán moc líbil. Těšila se, až ho oznámí klukům. Když už na to myslela, ti už tady měli dávno být. Napsala jim SMS a spolu s šli kluky doprovodit. Ti šli na svou chatu, holky pokračovaly k babičině. Byla jako první na druhé straně rybníka. Jdeme k bábi, přijďte za námi. Marty si SMS-ku přečetl, když už docházeli po dlouhé cestě k ceduli Kraskov. Kapitola 12. Babičina zvláštní rada. Bylo už půl páté, když konečně dorazili za holkami na babičinu chatu. Hned je vítal pes. Byl to vlčák. Ale ještě štěně, takže je jen oslintal a odběhl si zpátky pro pískací prasátko, kterým se pak u Renaty dožadoval dalšího aportování. Kde jste byli? Divila se na ty. Septej tady. Marty byl trošku naštvaný, ale bylo to spíše únavou. Jinak byl celku vděčný, že strávil den někde mimo, kde nebyl až v takovém ohrožení a mezi tolika lidmi. Adam vysvětlil komplikace a holky se jen smály. Smála se i babička, která zrovna přinesla k zahradnímu stolku občerstvení. Zelenina a ovoce vám jistě přijdou chuti. Hned se s klukama seznámila a chtěla vědět, co tu vlastně dělají, jak se jim tady líbí a co mají zase v plánu. Babi, nebuď zvědavá, odbyla jí ze srandy Renata. Říká se ještě, budeš brzy stará, ale to já už jsem a starý lidi hold zvědaví jsou. Babička byla hodně sympatická, kluci si ji hned oblíbili. Tak my jsme tu vlastně na prázdniny, chtěli jsme spolu zase něco zažít, vysvětlil Marty. O, to je jasné. Tady toho zažijete spoustu. Legrace, opalování. Klidně se můžete projet na lučkách, myslím, že v Konibaru je mají. Všichni se zatvářeli nedůvěřivě. No, babi, do Konibaru teď už moc nechodíme. Chtěla snad Renata prásknout Pavla? Ani nemusela. Babička už zase všechno věděla. Jo, kvůli bráškovi, jo, jo, sousedka povídala, tady se všechno hrozně rychle šíří, nikdo si tady nemůže ani uprdnout, aby ho nikdo nesledoval. Jste na vesnici. I na zmínku o sledování zbystřila babička jejich výrazy. Co pak? Máte s nějakým sledováním problém? Reny chvilku nevěděla, pak ale začala. Babička podle ní byla vždy tou nejlepší pomocnicí a svěřovala se jí se vším a ona jí vždy dala nějakou dobrou radu. Byla takovým jejím vzorem stáří a zkušeností. Zkrátka, od začátku týdne, co jsem kluci přijeli, máme takový divný pocit. Teda ze začátku to byl pocit, teď už to víme stoprocentně. Někdo nás ustavičně sleduje. Kluky, někdo dokonce ve tvetně špatným směrem v lese a prostě je toho strašně moc, babi. Nejspíš ti to teď ani nemá cenu vyprávět, nic moc ještě nevíme. Babička uvažovala. No, takže pokud tomu dobře rozumím, chcete pátrat. Co je skvělý, jenom vám radím, vyhýbejte se krmelci. Je to ta nejpodivnější část lesa, kde jeden nikdy neví. A ještě si vzpomínám, v pondělí, nebo, nebo to bylo v úterý, v noci jsem viděla tamhle dole u rybníka muže, který mi někoho hrozně připomínal. Měl na sobě černé oblečení a v puse cigaretu. Jenom tak tam stál a civěl na hladinu, nebo možná na druhý břeh. Asi po deseti minutách se sebral a odešel. Bylo to divný. Partě to přišlo velmi zvláštní. Věděli ale určitě, že to s tím jejich pátráním má cosi společného. Babi, vyzvídala na ty, koho ti ten muž připomínal? Ona nevěděla. Snažila se rozpomenout, ale viděla v hlavě jen útržky. To víte, nesmíte se na mě zlobit, detektivové. Jsem už stará a paměť mi tolik neslouží, ale co si vzpomínám, strašně mě trknul jeho nos. Nos? Divil se Adam. Nos, trvala na svém babička. Byl takový dlouhý, tvar jako skoba, a to mi zase něco vyvolalo. Před spoustou let to... Jste tady ještě tu chatu neměli. Jsem už takový divný nos viděla. To bylo ještě před tou patálí, která se stala panu Marhounovi. Měl tu svého kluka, nevím už, jestli to byl synovec nebo, nebo syn. Byl takový zvláštní. Všechno si přehnaně prohlížel, nejvíce mu líbila právě ta skákací věž tady kousek. Místním tu dostvadil. Richardovi, teda panu Marhounovi, by to nikdo neřekl, ale tomu klukovi už občas něco naznačovali. Byl schopný se hádat s kýmkoliv, ačkoliv neměl nikdy pravdu. Jednou vlastně byl i vyhoštěný z koní baru. zrovna jako pája. Jenže tento určitě neudělal na schvál. Babička pak Pavla trošku bránila, každopádně svým příběhem je všechny uchvátila. Babi, my už budeme muset pomalu jít, dostala ze sebe nenata. Pak už ale všechno běželo jako na páse. Poděkovali za svačinu, zbalili si rychle věci a odcházeli ze zahrady. Jdeme k chatě, rozhodla Renata. Tam si dáte věci. A pak? Nevěděl Marty. Pak se jde ke krmelci. Ale ta babička přece říkala, že právě proto. Cesta ke krmelci vedla tudy, kudy se šli projít s rodiči. Tentokrát ale šli pořád dál a nenechali se ničím zarazit a mířili až ke krmelci. Kluci, možná byste měli něco vědět, nadhodila nadka Renatě, která měla vysvětlování převzít. Ale nevěděli jsme, co dělat. Řekli jsme o těch nočních sledováních klukům. Cože? Adamovi zrovna ruply nervy. Bože, tak co? Prostě jsme jim to řekli, no a oni nám pomohli. Jo, a jak? Zda se teda ještě vůbec smím ptát. Ano, smíš, proč by ne? Štěkali na sebe, protože už ani nevím, jestli jsme tady s Martinem součástí party, která má vyřešit svůj problém a danou záhadu. Dohodli jsme se snad, že o tom nikomu neřekneme. Natka se snažila situaci uklidnit. Využila k tomu Martyho, když ho chytila za ruku. Kluci o nic nejde. Oni to vědět můžou, a hlavně, kdo z nás má tolik kuráže, aby toho chlápka dostal sám? Docela uhodila hřebíček na hlavičku. Adam se ještě chvíli vstekal, ale pak už mu nezbylo, než uznat, že by to mohlo být v pohodě. Konec konců, on proti klukům nikdy nic neměl. Tak začal omluvným tónem. Co jste vymysleli? Pasti. Renata pak postupně vysvětlila, co která pas dělá, kdy a jak se kluci objeví a jaká je viděna polepení podezřelého. Už byli pomalu u krmelce. Co to je? Zarazila se Natka a hleděla k zemi. U jednoho ze stromů blízko krmelce se něco lesklo. Zasypaný jehličím tady ležel Tomášův nůž. Kdo ho sem dal? A ještě takhle blbě. Byl přímo špičkou nahoru a skoro nic jiného vidět nebylo. Byla to snad past na nějaké zvíře nebo přímo na člověka? Co by si někdo šlápl? Jedno je jasný. Včera večer ty kluky někdo viděl a ten už si odnes. Naty se zatvářila... S... <koh> Naty se zatvářila světoborně, to už jí přece došlo. Ale kdo byl ten někdo? Možná, začal uvažovat Adam. Mohl by to být ten chlápek, co mu kluci dávali číslo. Teda ten, který nás vedl špatně lesem. Nebo klidně Galský, každý večer chodil ven. Ale ten Polda... Určitě to není Polda. Všichni se shodli na jednom. Rudolf vlastí, to být nemohl. V ten večer, jak se pak stačili holky dozvědět od Hanky, byl v koni baru. Stávalo se to čím dál zapeklitější. Půjdeme do hospody a tam o tom tiše popřemýšlíme. Tiše? Tak proč do hospody? Nechápal Adam. Renata mu ale podala jasné vysvětlení. Jednak tam můžeme pozorovat, protože tam jistě máme víc než tady mezi stromama a jednak mám chuť na limodádu. A šla. A vy už teď běžte taky spát, nebo běžte kliknout na tlačítko odběr a to vám zajistí, že příští video vám neunikne. Případ se pomalu blíží ke konci. Příště si přečteme kapitolu 13 a možná i 14. Celkově jich je 15, takže pokud se vám to líbí, budu rád za like, nějaký pěkný komentář a uvidíme se příští pátek v 10. Dobrou noc.